Nazdar všichni, vítejte u třetí epizody tady toho mýho single playeru, let's playového něčeho, co se chystáme hrát. Takže je noc, takže ven nepůjdeme a jinak, co jsem udělal zase mimo záznam. A tak skoro nic, kromě toho, že jsem byl miningovat dole v tom dole, co jsme nakopali, tady se mě posmrtila trocha ironu. A já si nechám posmrtit ještě 8. Tak dáme si, aby jsme měli na dva machine bloky. Tady už mám trošku surovin, už to konečně začíná vypadat na něco slušnějšího. A jdeme se podívat do dolů. Jinak slyším tady zase nějakou krysu. No nic, jinak jsem, tady jsem to musel rozsvítit víc, protože se mi tady začaly spawnovat potvory. Jinak tady, jak vidíte, takhle vypadá vyrostlý obilí, znáte to všichni. Ale když kliknete pravým tlačítkem, tak vám z něho vlastně vypadne drop a sazenice jako taková zůstane vlastně originál zasazená pořád. Takže ho pozbíráte a hotovo. Načež z toho mám já úplně nádherný tři chleby a ještě mi troška zbyde. A jdeme se vydat do naší těžební místnosti. Tak. Proletíme se volným pádem a přežili jsme. Tak tady, bohužel, tady je láva, tam je láva a tady se dá kopat, díky bohu, ale já kopu tímhle směrem. A povedlo se mi najít, myslím, 4 nebo 6 kousků tungsten ore, který má EMC hodnotu okolo 2 diamantů. A pak jsem našel tady 2 dia. A ještě tam dojdeme dozadu. Jinak obrovské množství. O, tři! Nikolajtu jsem našel i. O, emeraldy. Nemohli být samotný. Jinak to, že mám diamanty, už znamená, že se můžeme pustit do nějakého toho Red Poweru. Nějakého toho Red Powerového šílenství. Takže bohužel na konci téhle chodby, rovně na konci, je opět láva. Což je jedna z mých největších smůl při tady tomhle kopání. Tady jsem vlastně začal kopat na bok a tady to už vidíte, na konci jsem našel další diamanty. Tady se vykopeme. A jinak tady opět nade mnou, tady je zase láva. Tady prokapává. Prokapává skoro všude. A Nikolajt. Ten bude taky potřeba, je to základ konec konců Red Poweru. Jak je Redstone Industrial Craftu, tak tohle je asi stejně důležitý. Nemám dřevo. Nemůžu dělat torčky. Smula. Přijde mi, že ještě chvíličku budu kopat nahoru, jak na mě vyteče láva. Přesně. Semínkem odmah zaděláš. Uf. No to tam necháme. To už mě nějak netíží. Jinak, co chci, tak udělat Transmutation Tablet. A ten si teďka nejsem jistý, jestli budu schopný, ten nemyslím potřebuje obsidián, bohužel. Kde pak je ta potvora? Tady vidím mobilní verzi. Tady je. Jo, 4 obsidiány, ježiši. Ježiši. No nic, tak k tomu, než se dostaneme, jak se budeme muset dostat ještě do nedru. Jinak obsidián, díky bohu vím, jak těžit. A teď jsem si uvědomil, proč vlastně tady mám tolik té lávy okolo, je to tím, že jsem pod sapkou. Je to logický, že pod sapkou je hodně magmatu, takže tam hodně lávy, nedobrý nakopání a takhle. Takže můžeme se pustit do toho, co jsem slíbil, že bychom dneska mohli začít, jak tady do té jeskyně se někdy pustíme, takže bychom někdy mohli začít se stavbou nějakých těch Red Powerových zařízení. A já budu potřebovat rozjet Alloy Pads.
tu obyčejnou. A to se kraftí takhle. Je to úplně primitivní. A mě teď dopadá, že já toho mám málo. Aha, mám 6. Nic další quest bude očividně potom najít clay. A musím se vydat i na dřevo už. Že sice měl velkou zásobu, tak už to razantně dochází. Tady třetí bedna. Pěkný, už to vypadá. Už to začíná mít ta hra konečně. Jo, tady je clay, tady je clay. Ten budu potřebovat taky. Tady je refined iron hotovej. Aha, tady se nám toho udělalo fakt hodně. Hodíme tam ty dva a jdeme se pustit do... A víte co, já potřebuji jenom jeden. Další totiž teďka padne na kraftění baterek, na který suroviny mám, předpokládám. Vezme se tady redstone všechen. Už aj lapis jsem našel, za což jsem taky neskoro ale vděčný. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A nevím, proč prostě používám na kraftění kabelů ten recept, přijde mi to jednodušší. A ještě tin. Jak tady mám orečka nakopaný, mám to docela dost, hlavně kopru mám hafol. V úvozovkách teda hafol. A... Aha, ten tin je tady. Idiot. Idiot tady je. Tak. Jinak teďka momentálně začínám zároveň s Industrial Craftem a s Red Powerem. To je takový můj zlozvyk komplikovat ty dvě věci dohromady. Generátor. Hurá. Dělá to mezi tím, než se mi tady dodělá tohle. Tak, hurá. To je naše první aloj pec. Tady bych to viděl na základech strojů z tohle powru. Tak ideálně. No, asi tady budou. Tady bude taková, řekněme, budeme to nazývat strojovnou. Schválně, kolik se mi tady podaří vykopat dozadu místa. Nebudu to nějak zbytečně přehánět. Tady tohle bude tak poslední kop. Nebo ještě můžu disknout jeden, ale ono už to vypadá, že my už jsme poměrně na krajíčku. Já si to nechci zničit, ukáž. Já ještě jedno, dobrý, dobrý. Zatím to vychází. A tady vlastně bude veškerý napájení, vlastně všechno, co bude ty moje Red Powerácký stroje pohánět. Já totiž, jak jsem zvyklý žít v podzemí, tak většina mých strojů byla napájena zařízením, které se jmenuje Thermopile. Je to úžasné zařízení, které vlastně funguje na principu porovnávání teplot na stranách zařízení. Tudíž máte vlastně jednu kostku, kterou máte obklopenou ze všech stran, jako z boku i ze spodu. Láva, je tam jeden blok, stačí jeden blok lávy a pak zbytek jsou vlastně jenom voda, prostě jenom vodní bloky. Tak a já jsem se chtěl do něčeho pustit. Tohle můžu vyhodit zatím, to nebudu potřebovat. A tohle stojí, jo, to budu potřebovat. To se tady teda zatím hodíme, tady to je taky neutrální. A budeme potřebovat silver. A ten jsem ještě, pokud vím, asi nevypálil, budeme potřebovat kolik, 8, 16 vezmeme.
A dáme ho vypálit. Tady už se nám udělalo toto. Jinak. Tady tohle, co jste viděli, se kraftí z vlastně tady těch briků. A další zařízení, co budu dělat, je obyčejná pec napájená Red Powerem. A ta se dělá z kleju, z klej bloků respektive. A ty já nemám ještě hotový. A jich potřeba jenom 5. Tak akorát. A pak ještě budu potřebovat i dalších 5 tady téhle z těch briků. Což bude taky docela hodně. Tady vidíte 4, což znamená pro nás 8 diamantů, až se dostaneme do pekla a nakopeme glowstony. Tak se na to těším. A co můžu udělat? Asi nic zatím. Ironu máme kolik? Jak jsme na tom s ironem? 13, perfektní, ještě dobrý je to. Zaběhneme podívat do rohu, jinak ta taint oblast se mě daří efektivně zatím čistit. Teď jsem na to další dobu nedohlížel, doufám, že se to spraví. Jinak ještě jednou díky teda za pomoc v komentářích, docela mi to dost pomáhá. Ježiši, teď jsem si uvědomil, že nedělám, že dělám silver a ne tin. Že nedělám teda silver, ale dělám cín. Tak si ještě jednou počkám. Budeme potřebovat co? Budeme potřebovat dát do aloj PC Nikolite. Rovnou tady ten nevezmu. Není proč tím šetřit. Je to takový jediný vlastně způsob, jak Nikolite využijete. Takže už máme silver 2, teď se nám teda dělá ten tin zbytečně. Ups. Ne. Ale ku podivu vypadly 4, takže nic. Nic zlýho. Prdneme je tam a začnou si nám dělat blue alloy ingoty. Je to věcička, kterou budu potřebovat teďka úplně nehorázným způsobem. Stejně bohužel jako budu potřebovat vlnu, která je momentálně jedna z mých nejvíc krizových záležitostí. Ahoj, ahoj, těhaj ze slime. A já si srandu. Slyším hada, nevidím hada, tam je had. A naposledy, co jsme viděli ovečku, tak to bylo někde tady. Ovečka už je očividně dávno v tahu. No. Očividně ji začíná foukat. A no nic. No je štěstí, což se ovcí týče, není zrovna teda veliký, hlavně na téhle mapě. No, nevím, jak to udělám, asi se pak půjdu projít mimo záznam. Ha, Ivan. Tam je. Tam je. A jdeme. Jdeme, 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 jdeme. Akce. Stůj. Před tímhle osudem neunikneš, tě zastavím. Jenom jednu vlnu. Máš to ovce, ty už tady zůstaneš. O, druhá ovce.
Já mám tady to, co si myslím. Pojď, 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 pojď. Ohoho, máme tady dvě. Takže já se jdu dát do craftění ohrádky. Už tady máme seriózní farmu na ovce, no. Nějakou mini farmu. Čtyři bláloingoty, ingoty, ideální na to, co budu potřebovat. A co teďka chci postavit? Postavit. Myslím, že budu potřebovat kopr, a docela dost. Dáme to dělat ze dvou, nebudeme používat zbytečně všechen. A bylo by to tak vlastně na parte, vlastně by to bylo jenom plýtvání. Silver na nic jiného nepotřebujete, kromě teda toho a tam je, jak jsem říkal, kromě té zbraně na Endermany. Tak, co jsem chtěl dělat? Oho. Generátor. Tak já bych ty stroje druhý dal asi. Když tady bude naše sorting rooma. Já bych nechtěl dělat ty stroje někde daleko, já bych je dal někde tady v téhle stěně. Tady budou v té stěně, tady bude request logistic pipa, které si vlastně budu moct pak, až budu chtít, tak vlastně vyvolat ty itemy. A tady budou ty stroje, jo, perfektní. Tady bude mezera jedno, ať to nevypadá tak hrozně. Tady bude ta jedna mezera. Tak nice. Tady budou ty přístroje. Perfektní. Tady takhle by to mělo vypadat. A ještě si myslím, možná svíce, že by tam mělo. Jak to udělat? A sakra, já říkám, že půjdu nakopat dřevo. No nic, doufám, že ještě v tomhle díle se k tomu dostaneme. Tady 8 ingotů dalších, perfektní. A jdeme se pustit do asi baterií. Budeme potřebovat kopr, tin a hodně nikolajtu, který jsem nechal tady. Tak a jdeme udělat 4 baterie. O, vyjde nám to úplně přesně. O, sakra. Třeba kolik, 3 kousky ironu. Dochází místo, hrozný. Tak. Takhle, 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 takhle. A tady kousek dřeva. A máme battery box. Ten bych jeden dal tady. Myslím, a když já bych mohl používat i solární panely v celku. No, no nic, teďka budu potřebovat 8 kousků uhlí, což vezmeme tady takhle ze dvou těhle potvor a z hafol písku. Konkrétně to 8 ku 8. Když to dám takhle a podpálíme to dvouma, tak nám to vyjde nádherně. Uděláme si silikonové kuličky, které pak zužitkuju já na za chviličku. Aha. Tady ten, to nebudu potřebovat teďka. A jinak už bych mohl začít dělat ty elektrické kraviny. Zase dva iron ingoty. To jeden blue alloy. Teďka budu dělat obyčejnou pec, ne tu alojovou pec. Tak, mám tady blue trick pec. To bude tady.
Něco slyším, doufám, že nemám v podkorvi zase nějaký potvory. Nervy je to. Nádhera, tady to pěkně roste. Třeba bych i nějaký jiný sazeničky, na to se budu muset vydat do jeskyní a ideálně vykradnout nějaký ten. Nice! Jo vlastně, já jsem si vůbec neuvědomil, že to je ani 8 kusů, ale jenom 2. Tak, na tohle jsme mi potřebovali diamanty a potřebujeme další 2 iron ingoty. Vrátíme tam Nikolaj, vezmeme si 2 dia. A se vždycky v celku i leknu, co to je za zvuky. Ti známí, co vědí, jak to chodí, tak ví, co jdu vyrábět. Ano, je to pilka. A diamantová, protože jedině diamantovou pilkou můžete udělat silikonové kuličky. Rychle si ji schováme do té VIP čestky. A buď budeme dělat solární panely tady tyhle, které jsou ze strašně moc té Blue Drop waferu, ale já úplně nejradši dělám zařízení, které se jmenuje Thermopile, ale na to bohužel nemám lávu, jinak je to nejlepší zařízení, tak asi úsporný, to pak udělám určitě. Ale teďka ze začátku to vidím na ty solární panely jako ideální zdroj elektriky. A budou 2, a na to bude potřeba 16 jich. Takhle a hafo Nikolajtu. A ono, vidí, ono pak uvidíte vlastně, že Nikolajt má převelikou spotřebu v tomhle modu. Tak, já se napiju. Tohle budeme potřebovat 8 kusů na jednu tu blue triku. Se rovnou něco udělám. 2, 3, 4. A padni. Ježiš, to jsou zvuky. A jak tohle nepotřebuju tady. Stojí mi taky ten VIP stoleček. Jsou to opravdu otravní zvuky. Normálně i přísahal, že to mám tady uvnitř baráku. Akorát mohli by sklapnout. A na další den se vydáme teda, tak 8 jich máme, perfektní. Teď jsem to uklidil. Muhaha. Jinak konec konců teď jsem udělal jednu jedinou věc, ale na zbytek jsou v háji, dokud neseženu dostatek vlny. Tohle mi dá jenom jeden bloček vlny. Nic, já to rovnou zužitkuju, tady to, že se potřebuji jít vyspat. A jakože tady bohužel nepovedlo se mi zjistit, jak se toho zbavím, je tady nainstalovaná Somnia, která jak na poturu vždycky tady tohle musí ona generovat svět. Respektive stará se o to, aby svět během vašeho spánku běžel normálně. Je to mod, který já zrovna dvakrát nemusím. Je podle mě až moc zbytečnej. A jenom má vlastně stěžuje
svým stylem hraní. Jo! Sakra, těch tam je. Takže jenom si vezmu sekirku a jdeme si hrát ven. A on už je tady. Takže jdeme na to. Teď. Tyhle potvory jsou dobrý. Z nich padají stringy. Ale taky vás můžou ojedovat a není to pěkný. Tak tady by byl jeden string aspoň. Tady tahle slimová potvora. Tak a teď něco, co bychom mohli očesat. Tam je kuň. Kuň na vrchu. Tam, vidíte, kuň. Jak v noci jsou tady zombici, co jezdí na kostěných koních. Taková zajímavá věcička. Ani nejsou, řekl bych, složití na zabití, myslím. Tak a jdeme. V inventáři máme docela dost místa. Já jdu ven jenom teďka vyloženě a jenom kvůli tomu, abych, no, zase achievementy resetovaný, kvůli tomu, že to vlastně načítám jako nový. Mám rozdělený Minecraft na víc, vlastně respektive Technic Pack mám rozdělený na víc složek, ve kterých mám vlastně single player, multiplayer a takhle rozdělený do, vlastně všechno. Zvlášť, aby se mě nepletlo dohromady několik vlastně světů, abych to pak nemusel obnovovat. Proto já vlastně mám jednoduchý na přepnutí mezi 1.2.3 a 1.2.5 verzí. Máme? Máme. Pojď. Já tě ještě ostříhám jednou. Pojď. No, pojď, veš. Budeš přichycena. Já jsem se očividně budu muset ještě vrátit. To teďka teprve začalo propadávat. Teďka jsme zetřásli ovci, ne? Kupodivu, ovce se nádrží. Tohle zahodíme, jabka jsou přednější, to je jídlo. Chudák ovce musí být celá nervní. Dřeva. Ani tak ještě, jo, to je hrozný. No je to ale pěkný barák. Taky stylový. No myslím, pak uděláme nějakou decentní ohrádku. O, a nebo... Teď mě něco napadlo. Já ty potvory pak natáhám do baráku, to bude nejideálnější. Opět jedna z úžasných věcí, co jsem jednou zkoušel, je hrát. Vlastně zkuste si někdy založit, když dáte hardkorovou hru a dejte si třeba takovou hlavní myšlenku hry, že vlastně máte 30 minut nebo kolik chcete času, třeba hodinu jenom, na to, abyste si pozbírali všechny různé možné věci z povrchu Země, s tím, že jako kdyby povrch planety bude pak ne otrávený. A vy se vlastně tak nemůžete moc pak vrátit zpátky nahoru. To je háj, unloadly se mě ovečky. To ale vůbec není pěkný. Takže víte co, já to stejně tak udělám rovnou. Ušetříme si práci a rovnou tu ovečku dotáhneme dovnitř baráku. Sice v baráčku nemáme zatím travičku, ale ovečka bude spokojená. A bude s náma bydlet, až dokud nás vlna neomrzí.
pojď ovce. No, šikovná, pojď. Ach jo, to jsou nevděčný zvířata toto. Pojď si po tvoje. Tě pak ubytuju v podzemí, jenom co se k tobě vrátím. Tím jsem to měl naopak, ale to je detail. Takže pojď, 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 no pohoď. No pojď, to, pojď, pojď, to. Doufám, že umíš lézt bože v říku, ale budeš tak inteligentní. Očividně ne. Teď by musel vykopat cestu. Tak, ne, kupos tady mi nelos, zlá ovce. No, vidíš, vidíš, mám tady trebičku, tak? Spadní dolů mrcho. Tak. Takže quest o to ukořistit ovci se nám povedl. Docela úspěšně. Slyším Endermana. A mám takový pocit, že stojí za mnou. Zajímavý. Pojď, pojď, pojď. No, tak když už jsme ukořistili tolik toho dřeva. Tak si uděláme nějaký ty plotovky. Konec konců nic jiného pro tenhle prostor jsem zatím nevymyslel. Tak než vymyslíme něco duchaplného, tak to bude naše, řekněme, ovčí farma. Tak. Nice. Takže ovečko, buď hodná, já ti semka pak někdy možná dotáhnu travičku. Až potom, co se dostaneme do pekla. Hurá! Hurá večeře. Tam, tam, tam. 19. Tak, vlna 5. No, doufám, že to bere rozlišné barvy. Potřebu 3. Když se pojďme hodit do berny, ten je druhý bedně. Fancy blocks. Ještě tohle tam bude patřit. Tam dáme taky rovnou. Tak já jsem si ještě raz, dva, tři. Jedno. Pro jistotu. Takhle kdyby to náhodou nevzalo tady tu jednu barvu jinou. Ať mám řešení, ne, to dobrý, blue alloy. Chci mít to ještě podle mě docela hluboký. Takže jdeme si hrát na střechu. Scéna teď začíná noc akorát.
Takže naše solární panely budou postrádat účinnosti. Takže díra by měla být vidět někdy ze předu. Tady je. Tam článek, sem článek, všude článek. Takže nechci, aby mi cokoliv vlezlo do baráku. Tak řekněme, že tohle zaděláme. Tak. Funkci to bude plnit, až bude den. Což na rozdíl od mýho sekundárního systému, který většinou používám, ten funguje non-stop. Tak, už trošku energie dostáváme. A tady by... Jo, perfektní, takže už to začíná, řekněme, mět tvar, to, co tady stavíme. Tohle by mě mohlo vyřešit pak, jako, co se týče těch kravin. No. Takhle je to lepší. Tohle nebudu potřebovat. 4 stringy tam hodím taky, jabko to tady taky patří asi zatím. No, ježiši, ten díl už se nám dostal na 37 minut. Tak, jak jsem slíbil, udělali jsme základy Red Poweru. Sice nic moc extra, asi to pak vyřeším ještě lepší metodou. Ale... já myslím, že to prozatím i bude stačit. Však ono se to pak někdy nabije. Podíváme se, jak se daří naší ovečce. Která samozřejmě bez srsti, dokud tady nebude trávník. Trávník semka dostat bude obtížnější záležitost, ale udělám to tak, že tady tímhle směrem vykopu vlastně dírku. Takovej tunel a tím pomaličku vlastně semka sleze tráva. Bude to trvat docela asi dlouho. A nebo se jednoduše dostanu do nedru, což udělám i bez diamantového krumpáče, úplně bez problému. Za pomocí block breakeru a vypínače. A kyblíku s vodou, no. No tak jdeme, ještě asi vyrobíme ten blockbreaker, že vlastně krumpáč, redstone a piston. Nejdražší z toho je asi snad ten piston. Máme redstone, krumpáč, dřevo, kobl, kromě ironu. A teda, mě zežere veškerý zdroj. Ale co už lepší, než utratit pitomý 3 diamanty. O, oh, Covenant's Dust. Takže ten zrovna nepotřebuju. Když se zrovna člověk se používá. Tak. Tak a teď vám stačí vlastně použít jenom tohle. A vypínač a jednoduše zlikvidujete obsidián. Úplně jednoduchým způsobem, což bude věc, kterou já budu dělat mezi tímhle a dalším dílem a pak se v dalším díle pustíme do nedru, skočíme si pro glowstone, to jsou zase zvuky a to bude tak asi všechno, co by se v tom dalším díle, co zatím odhaduju, pak se vlastně, jo, ještě v dalším díle společně s nedrem se pak pustíme do Equivalent Exchange, aby jsme tady pro ovečku udělali Philosopher Stone a proměnili tohle v trávník. A když tak semka pak přitáhneme druhou ovečku, pokud to nestihnu, tak ji udělat mezi dílama, tak. A ta věc, co teďka slyšíte, je Ogre. Taková věc, co ráda dělá díry do zdí a do všeho možného.
ale ten mě neviděl, takže po mě jít nemůže. Tak, už jsme na 40. minutě, takže se rozloučíme. Mějte se dobře a užijte si video. Takže, nazdar, mějte se. Čau.